13 monitorů životních funkcí, přes 30 novorozeneckých postýlek, 15 kojeneckých vah a 1 ikterometr na měření žloutenky dítěte. To je výčet vybavení, kterým nově disponuje Ústav pro péči o matku a dítě v Podolí. To představuje určitou polohu komfortu pro nedělku, která může ležet ve svém pokoji. A ty přístroje jsou k dispozici pro to, aby životní funkce mělo monitorované průběžně 24 hodin denně, je-li zapotřebí. Magistrát hlavního města Prahy přispěl na zakoupení tohoto vybavení 1 milion korun a pomáhat chce i dalším pražským nemocnicím. My takto pacientům a maminkám a vlastně klientům nemocnic pomáháme i v té lůžkové péči, kde teda nejsme zřizovatele, ale určitě tu zodpovědnost za Pražany a jejich zdraví cítíme. Paní Kristýna Hrdličková je jedna z prvních maminek, která si užívá nového a vyššího standardu. Teď si Emičku vezmete na kojení, nakojíte a potom se zvážíte. Já jsem se pro Podolí nebo pro ústav o matku, o péče o matku a dítě rozhodla v podstatě z důvodu toho, že nabízí kompletní a nejkvalitnější služby na předpokládám na území České republiky. Moderní a praktické vybavení oceňují nejen maminky, ale i zdravotní personál. Maminka se tak nenadře, jako dříve byly ocelové, těžké, postýlky nepolohovatelné. V současné době ošetří Ústav pro péči o matku a dítě přes 3,5 tisíce žen a 4 tisíce novorozenat ročně. Markéta Pospíšilová a David Vilček, Televize Praha.